u dalšího videa a Radek odešel, protože nebyl čas a nevím, o čem budu povídat teďka, když tady není. Ne, kecám, dělám si srandu, je tu, tady se mnou. A točíme zase vlog předtím, než půjdeme. Na Kretenskou vrátíme. Jo, na Kretenskou. A tu. No, já to slyším. Dobře. Ne, ty jsi nebyl. On má tady takovou obrovskou, já mám takovýho pidižvíka. No a prší tady na nás trochu. Tak pojď tady na strom. Jdeme na strom, No, jak se těšíš? Blbě, vole, tady jsou klacky, vole, poházený. A tam ten nějaký hovno, to jsme rozjel píseček. Tak jsem na něho křičel, vole. Škoda, že jsem to nenatočil. Ne, ale ne. No prostě já to rozjel píseček, my jsme koukali z okna. No. A nám tam prostě, já nevím, co to bylo. Hovno cud. No, já si nejde myslet, David taky, ale ne. Byla to čistička nějaký, byla to nějaká čistička zemí, vole. No, něco takovýho, no. A ono to tam celý úplně rozmetl, ty. Ne, ty kamínky a ono to mi vletělo na můj píseček. Já blbeček. Tak já si sám jdu. No máme tak nějak 15 minut, než dojdeme. Takže budeme asi 15, ne? Máme 15 minut. Jo, dáme 15 tak nějak. Ať je to tradičně. Bude to tak nějak půl hodiny se mi to bude to. Půl hodiny se mi to bude načítat, zpracovávat. Kurva. Ale není dobrý. Takže to vyjde asi zítra. Jo. Dneska jsme natočili další 2 videa s Radkem. Takže dneska to je populární, dneska jdeme. Máme to na drátě, ještě bude zítra nějaký, jsme mohli. Jo, no. Já si myslím, že by to vidět dneska nebo zítra. No, zítra. Já nevím, kolik. 2. je dubna, hele. Jo, máš 2. Jo, 2. No a pokud to nepletu, tak jsou možná i Velikonoce. Ne, vůbec. Ne, to Velikonoce a my se připravujeme. Tady tu ten čunče má velkou drátinu, to je slyšet až do lesa. Jo, no. No, je to kapela lesů. To myslíš, že mě ne? Já vím, já taky. Já mám ještě větší. No víš, je hrozný. No nic. Já jsem to koukal na to video, já nevím, co to bylo. S Anitou to bylo. No. Fuj, to je kapy. No a když se vyšli do toho krásně, do toho. Tamhle. No, já vím. Já jsem si tak koukal, poznám to místo. Hej, ale to bylo dobrý. No. My jsme tam, jaký takový provizorní přístřešek. A nebudu tě na to vyšet. Tak chápeš, máš 2 klacky. No. Na to dáš pár klocků. No. A máš to udělaný. Máš nějaký skurvený větve a máš to. Hele, tam máš 4 strom. A tu dáme možná kešku. Ale Kde? Tamhle. Ale jsem to koukal, tenhle strom je super v tom, že tam můžeš dát barák, že jo? No to jsem to nechtěl říct, protože tam máš tu větev. To jsme tam chtěli dávat, vole. Tak to nemůžeš to říct. A máš tunce. Tady pojď. Tam máte 4. Fuj, teďka prší nebo to kape? Kape. Já prší. To jsem to bude dal, vole. Jo, Anita je tady to, je to. Jak to vrtělo. Já jsem jí točil. Ten nešej si na to. Ty krávo! Nesklouznu? Jo! Ten borec já nesklouznu. No tak já nevím, tady zůstanem. Jo. Kolika to má už? 3 minuty. Je to dobrý? Ne, tak nějak 40, hovno, vole. Jo, ale já jsem na to koukal a to bylo fakt super, kese. To je skurvený větve. No. To máš na tom dům. Já vím, no. Ale já si vůbec netěším na to, já jsem někde už dolů. Já jdu nahoru a prostě dolů. A potom zase nahoru a potom... A potom jdeš dolů. Počkej, na to vyznačíme. Je to... Hovno. Ne. Je to k hovnu. No to taky. A teď se máš... Tady se vychází. Tady když tady máš křížek. Když tady nahoru, tady odbočí. Tady máš, tady jdeš. Když to tady půjde nahoru. A pak jdeš do hovna. Ne, počkej, ne, tady se nejde. Jo, přesně se jde přes vás takhle zadu. No. Tady je skurvený křížek. Když potom až úplně dolů nikam sem. A pak jdeš domů. Potom jdeš úplně nahoru sem. A tady se jde na to, do drah. No. A tady máš u toho, u klubovny. A potom máš tady u toho, jak tam je potom křížek, víš kde, u toho kamene. Jo. No a potom je úplně nahoře u lesa. Jo, pak jdeš Tamhle hovno. dole úplně, tamhle, víš tu. Počkej. Tamhle někde dole. A my jsme tady. Jo, my jsme tady. Ale to ještě musíme úplně tamhle dolů, úplně někam do prdele. Jo, úplně tamhle někam do prdele musíme. Tam je zakryšet, moc to není vidět.
Tam máš to úplně tady. Jo a oznamuji, přejmenuji se na Růžový panter, jo. Takže to bude úplně prdele. Takže mě nehledejte jako na nějaký DJ. Tak nějak 3.4. se přejmenuju na Růžový panter. Abyste to viděli. 3.4. nebo 4. se přejmenuju. Takže zítra nebo dneska. No zítra nebo pozítří. A oni to vlastně uvidí zítra nebo? Jo, oni to už zítra nebo pozítří. No. Proto to říkám. No tak mě tam pak nehledejte na nějaký DJ, jo? No protože já jsem taky natáčí, protože udělej si ještě jiný kanál. Ne. No. Ty se jenom přejmenuješ, jo? No já se jenom přejmenuji. Takže tam budeš mít vlastně všechny videa. Jo, budu tam mít všechny videa. Zase mi prší na tu hlavu. Já vím, mě to prší za krk. Ne, nesmíš to, když jen to vyjde zítra, No. tak ať mají aspoň... Tak 4. a 5. Tak ať no. mají aspoň 3 dny, než si to přendají, oni to můžou vidět, já nevím jak dlouho. Jo, tak já tam dám týden. Týden. Jo, tak tady od 4. Dám do pondělí. do pondělí. Na svátek, když je. Do 6. Do 6. 4. se přejmenuju. Teda od 6. 4. se budu jmenovat Růžový panter. Možná. Jo. A dneska středa, ne? Jo, dneska je čtvrtek. Dneska je čtvrtek. A zítra je pátek. Vlastně mají svátek a mě už mrzne, jaké bule bambule. Mě mrzne za krkem. A tady se za chvíli natáhnu. Jak na zemi, jo? Jo, tady vole. Vládně, ne? Čom? Ne, to jsou boty do školy, vole. Prdele. No, ještě v blátě se vymeju, no. Tak tohle je super fej, jako. Jo, prdele. Já vám to ukážu. Já mám boty do školy. Tak už to spadl ten tablet ještě. Jo, ještě k tomu, no. Kdyby to špadlo. Špadlo. On to špadlo. Jo, ono to špadne. Jo, ne, nějaký DJ. Jo, nebudu nějaký DJ, ale prostě budu Růžový panter. Jo. Jo, to jde. No ne, ale jako jo, když se tam neříkaj, že nemůžeš. Jako, mně to nevadí, že jmenuji se chceš, já se taky jmenuji jak chci, já už to mám zase botě. Prosím tě, jak dlouho natáčíme, 10 minut? Ne, 7 minut. Což je to 7,5 minuty. 40, ale tak máme 10 minut, ještě tady to prodloužíme, pojď. Jo. No, mám ještě 10 minut. Jdeme do studánky si hopnout. Já si dám domů mají tu botu, vole. Takže tady je, ještě že jsi to řekl, vole. Když já mám zkouším, vlastně klíč. A tady někdy tady... Ale už je to dobrý. Někdy tady natočíme i díl to, Jo, tady s tou vzduchovkou budeme střílet do nějaký plekovky. No. Jestli tady je nějaká pořád. My tady byli, jsme tady stříleli. Já vím. Já nevím, ale máš nějakou tlakovací, já jsem tam jenom skřípl ze skurvenou kůží. Ale fakt ono to bolí, jako nechci říct jako co. No to nevíš, co jsem si udělal, já jsem si ten skřípl, ten malíček, ale ono to bolí. Když to ještě zaraždíš do toho, vole. Proč to děláš? Nevím. Růžový panter prostě bude růžový, no. No, protože je jméno, že jo? Jo, pak někdy doma, až dostaneme trička nějaký ze školy, tak budu tak natáčet v růžovým tričku. A ještě když budu růžový panter. Jo, to je růžový. Jo, to je růžový, vole. Já jsem si, že už je to zase nějaký... Růžový. To je hnusný, oni mají to. Oni mají to, ty šedivý nebo šedivý a mají žlutý. No, Ačko má šedivý a Bčko má žlutý. Takže hádejte, co jsem já. Cčko. Jo. Cčko, jako cikáni. Cikáni rabujou. Nevím, jestli to nějakýho člena, ale vím, že... Hele, já už musím končit, hele, mě už se tady počítá trestní minuty, vole. Fakt? Jo, ještě 40 minut, 40 sekund, vole. Tak jo, už to ukončíme. Jo, takže už za chvíli skončíme, takže neočekávejte, že se to vypne samo. Očekávejte teda. Jo, no půl minuty, takže se rozloučí tady gameplay, rady za 5 a čau! Čau, tohle je pokračování toho videa, jak se tam mě... Já musím, vole. Tohle je pokračování, jo, baví mě to. No, takže tohle je to pokračování z lese, protože jsem tam měl trestný minuty, takže jsem musel vymazat nějaký videa. Je to jedno. Jo, i když asi jenom jedno. Ale teďka půjdeme okolo vlčáka, si na to. Jo, tak... To jsem si našel, tady není voda. No, to jsem zjistila, oni to tady umyli nějak, vole. A to je to. Ale já mám vybitou baterku, takže to je úplně v prdele. Kolik máš? 10. 10%? Jo.
No, takže tuto video bude brzy končit. Já bych řekl, že no dáme minutu. Dáme minutu. A pak ještě při ráčnování něco jo, dáme, až tam budeme, jo. tak se vám zase ozveme. Jo, takže tohle tady takový střih tam bude. No, takže to bude střih, tak... Zelený ústěk! Dobře, písničky!